Takže nazdar lidi, já vás vítám u druhého vlogu. A dneska vám ukážu s kytarou, jak se improvizuje. Takže na začátek se naučíme a to se hraje takhle, doufám, že to nevidíte, doufám, že to vidíte. Takhle se hraje a takhle by mělo znít. Takhle se hraje, tohle je G, takhle by mělo znít. Tohle D, to zní takhle. A jak už je známo podstatou improvizace, je vymýšlet text, aniž by jste ho měl někde napsaný. Koukám se do kamery a nevím, co říkat mám. Koukám se strachy, co nedělám. Co budu říkat na můj zpěv. Nebudu říkat, to je naposled. Co slyšíte můj zpívat. Nevím, co mám dělat. Vidím se tak. Takže takhle nějako. A teď, jak správně vůbec improvizovat. Takže za prvé, text musí být hlavně srozumitelný, nejde, abyste tamhle zpívali. Musí prostě navazovat, že ano, nejde, abyste zpívali třeba křeček se koupe tady v posteli. My jsme to ale takhle nechtěli. Ještě to je úplná kravina, že jo? Za druhé, text se musí třeba rýmovat, třeba já byl, vlastně jsem byl. Třeba. A za třetí, musíte mít dobrý nástroj. Buď tohle, nebo taky můžete mít tohle, anebo tohle, co je v té velký bedně. A možná bych tady našel ještě něco, ale už vůbec nevím co. Tak co třeba, nenajdu, nebudu vám ukazovat jinak ten bordel, co tady mám. Takže šup a šup. Tak to by bylo pro dnešek všechno. Doufám, že se to líbilo. Dejte like, jestli mám pokračovat třeba jenom ty písničky improvizovaný, bude sranda. Uvidíte to jenom na tomhle kanále, na Líčvrči 55 LB, to určitě neuvidíte. Tam byste k 2000 sběratelů, co mám, by bylo tak 50, ale tak se s váma loučím teda a uvidíme se u další písničky. Písničková, loučím se s váma. Když je špatně, tak a kejvu nohama. Když se to musím naučit, tak co mám napsaný na uši. Já říkal jsem, že nemají být kraviny, a zase tady zpívám jen hovadiny. Tak už vidíte video, nebo vlastně dejte like. Jestli to uděláte, bude všechno cajt. Tak, čau.